Čau, zdravím vás Alberto a dneska si zahrám hru s názvem Call of Duty Mobile. Let's play, už jsem dlouho nenatáčel, ty vole. No a zahrám si teďka jednu klasickou hru, multiplayer, a pak bych asi přišel do rankidu. V rankidech jsem Elite 5 z jedné hry. No a snad se nám první hra vydaří. Budu doufat. Takže... A už jsme to tady odstartovali, jdeme. A snad se dokonce stanu MVP hráčem, než v tomhle kole. Aui. Pokusím se stát i MVPčkem v tomhle kole. Aui, tak tohle bolelo. Tak já to vezmu takhle, ale vezmu si na ně tuhle hračku. Tak jo. Užívej si to. To byl double kill. Díky. Vezmu si tvůj zbraň. To si děláš srandu, že on mi tam nechal poslední půlku. Jo. Tak nic. Tak zkusíme dát něco dalšího loadoutu. Bychom mohli zkusit tohle. Ale neslibuju, že mi to s ní půjde. Tak to půjde. Kde máme toho snipera? Ach jo. Tak to tady takhle prostřídáme různý ty hračky. Který debil jsem hodil ten granát. A tak tady máme první headshot. Tak tady zase zabil mačetou. Uděláme tohle. Tak jo, to bylo ráno raketou. Ty vole, to mi neříkejte, že se netrefíme. Ach jo. Dobře. Tak jo, to bylo... Je první kolo. Mým dnešním sponzorem a editorem je Mr. Šíš. Yes. A tím tomu chci poděkovat za tuto spolupráci, kterou mi tady dneska nabídnul. A děkuji taky sponzorovi Oxva, který mi dneska doručil elektronickou cigaretu. Takže moc děkuji. A byli jsme na druhém místě. Lepší než drátem do voka, jak říká můj dnešní sponzor a editor. Lepší než drát do voka. Tak a teď, co my jsme se dohodli,
tak a já to dodržím, tak byl ten slíbený ranked. Pokud mě tam pustěj. Tady se to a rankedy se hrajou tak, že se hraje první půlka hry se hraje na 30 bodů a druhá půlka se hraje na zbytek, takže celkově 60 bodů. Takže hráče to nutí se aspoň trochu snažit. A jsou tady double XPčka, což je jedna z úžasných věcí. Jedna z úžasných věcí je tohletá. A první úmrtí. A to nevadí. Vezmem tohle. A jdem zpátky za nima. Jo, on tady začal hořet, dobrý. Toho jsem tady upálil. Jsem si všim. A oni šli to vzali za mě, jo? Tak to jsou svině. To mě naštvali teda, to mě naštvali. Ale tak nevadí. Uděláme jednoduchou věc a to, že já sem hodím tohle. Tady je obejdu. Co vzal? Jo, on to tady celou dobu kempil. Dobrý. Tak možná už tam tudy to brát nebudu. Vezmeme to i nudy. LOL. Ty vole. Tak jsem vyšel ze cviku. Takže tady kempí. Ty vole, kde tě mám? On má odstřelovačku, no jasný, to je hovado. Tak jo, první půl kola. No, první půlka hry. Je za náma. To znamená, že vezmeme tuto zbraň. Ale přetáhnu to na tohle. Dobrý. Někdo to koupil. A ten někdo jsem nebyl já, takže to bylo, takže pro mě plus. A jsem trošku to přeskočíme, vezmeme to tudy, na B do raketometu nemám. Vezmeme si to, to je ten borec, který mě tím zabijel. Tak si pojď si. Ten tady normálně jen tak stál. Máme zase snajpera někde, jak to by mě zajímalo, kde? Takže já to tady takhle obejdu. Toho jsem sundal. To byl granát! A tak nevadí, že jo. Trošku rozžavíme. Bylo to jako, že jsme se sledovali navzájem, bych řekl. Nevím, můj sponzor to tady celou dobu sleduje, takže ví. Nechápu, co se dělo.
Ale tak já nevím, co se stalo teďka zrovna. Koukám, že jsme se jinak vyhráli, takže to mi to může být bůř. Sice jsem se nesl MVP hráčem, ale to nevadí. Šle mu tam ten lajkos. A tímto se vám tady s váma loučí Alberto a můj sponzor dnešního videa. Mr. Šíš. Mr. Šíš. GG všem hráčům tady a čau.